Dámy a pánové, jednou jsem se šel projít do lesa. Víte co, tak já prostě jdu a najednou si uvědomím, že jsem se nezapojil do soutěže o vstup na druhé Trospy SMP. A to jsem musel napravit. Dámy a pánové, já vás vítám po velmi dlouhé době u nového a speciálního videa. A proč říkám speciální? No asi bystřejší z vás si už toho všimli. Ale ještě vám to radši řeknu. Asi možná víte, že už jsem dříve natáčel jedno video do soutěže o vstup na Trospy SMP. Jestli si tohle video pamatujete, tak to bylo video 5 důvodů, proč mě možná vzít na Trospy SMP. S tímto videem jsem však nebyl vůbec spokojený, protože prostě nebylo nejlepší. A proto jsem si teďka začal pokládat otázku, co bude vlastně dobrý a originální video do druhé soutěže o vstup na Trospy SMP. No a potom mě to napadlo. Plním Trospyho úkoly. Velmi originální. Dámy a pánové, slyšeli jste správně. Budu plnit Trospyho úkoly. Tyto úkoly jsou teda vážně, ale velmi zajímavý, takže se máte na co určitě těšit. A počkej si na poslední úkol, protože ten je fakt nejlepší. Už to tady obkecávám moc dlouho, takže pojďme se na to lidi vrhnout. Takže dámy a pánové, před váma právě jsou tři úkoly, které mi Trospy napsal. A my se jdeme vrhnout na první úkol. Dámy a pánové, a jako první úkol je, abych si zahrál hru na Skywars, ale mluvil u toho rusky. Je to však jeden problém. Já neumím mluvit rusky. Já vůbec neumím rusky. Takže, zdravstvujte lidi, privět. Dnešok my budeme grát Minecraft Skywars. Já gavarit velmi dobré parusky. Čelojek. Davaj. On určitě taky gavarit parusky. Tohle je Zegera. Toto je drevo. Tady čelojek. A tady... nech mě bejt! Dámy a pánové, tohle to byl první úkol. A to znamená, že se jdeme vrhnout na druhý úkol. A druhým úkolem je, aby koupil fanouškovi merch. A prej stačí jenom náramek. Pak mi ale Trospy napsal, že to prej kupovat nemusím. A tak já jsem teda řekl, že OK. Protože teďka šetřím na velmi drahou věc a potřebuju všechny své peníze. Ale za to jsem si teda řekl, že vezmu svoji mikinu a dám jí fanouškovi. To byl jenom vtip. Takže dámy a pánové, a máme tu poslední úkol, který vám teďka jdu právě říct. Tento úkol spočívá v tom, abych se zeptal náhodných dětí, jestli sledujou Trospyho. No, a já jsem to udělal. Můžu se jenom zeptat? No. Čau, neruším, ale chtěl bych se jenom zeptat. Sleduješ nějakého youtubera, sleduješ třeba Trospyho? Víš, kdo je to Trospy? Asi ne. On natáčí Minecraft. Nekoukám. Nekoukáš? Ne, škoda, nevadí. Ahoj, můžu se zeptat, prosím. Já nechci rušit, já bych se s jenom zeptal. Jestli sledujete youtubera Trospyho? Ne. Ne? Ne, škoda, nevadí, tak děkujeme, nasáram. Čau, můžu se zeptat. Sleduješ youtubera Trospyho? Jo. Pak? Máš ho rád? Jo. Nemusíš se bát nic. Nic se nestane. Máš rád Trospy SMP třeba? Jo. Jo, já taky. Máš rád třeba Hestranga ještě nebo tak? Jo. Jo, já taky, kámo. A jaký máš názor třeba na... Nevím, na Trospy SMP 2 třeba. Bylo lepší první nebo druhý? No, jako... Já na to nevím, se ještě musím říknout, ale jo. Zatím mám rád radši asi to první. Jo, to první bylo dobrý, takový příběh, že jo, válka, Hestrang, že jo, vlastně. No. Jasně. Hele, tak děkuji moc, že tady byl, tady je to, se nevšimej. Děkuji, no, tak čau. Jirčej, ještě jenom, oči, mám pozdravit Trospyho? Jo, zdravím. Dobře, tak. Tak zdar. Zdar.
Lidi, právě před chvilkou, která jsem tady viděl jednoho jako kluka, tak já jdu teda za ním a zkusím se ho zeptat, jestli zná Trospio. Čau, čau, hele, neruším. Ne? Ne, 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 hele, chci, mám pro tebe jednoduchou otázku. No. Znáš Trospio? To je kdo? Tak ahoj. Dámy a pánové, tak tohle to bude konec videa. Doufám, že se vám video líbilo, protože nad tímhle s tím videem jsem strávil něco málo přes 10 hodin. Takže budu moc rád, když tu zanecháte like, odběr se zvonečkem, nějaký třeba komentář. A ještě kdybyste tohle video sdíleli svým kamarádům, tak by to bylo ještě lepší. Tak jo, tohle jsem byl já, Van19, a jenom bych chtěl říct, že bych chtěl strašně moc poděkovat Trospimu, který mi vlastně umožnil uskutečnit tohle video. Takže děkuji moc, Trospi. Tak jo, dámy a pánové. Doufám, že se uvidíme u dalšího videa, mějte dobré známky ve škole, protože začíná už druhé pololetí a jo, my se uvidíme u dalšího videa, takže ahoj.